Takže druhé video je takový Q&A na takový ty naše nejčastější otázky. Já teďka budu odpovídat na některé z nich a povíme si, co vás zajímá, na co se ptáte jako často. Něco málo už jsem shrnula u prvního videa, ale teďka si povíme otázky vlastně, co jste mi dávali přímo pod těma videama, co vás zajímá. Jako první otázka, jedna z prvních otázek je, jak jsem se dostala k nechtům. Malinko už jsem to otevřela vlastně u toho prvního videa, kde jsme si řekli a kde jsem vlastně říkala, jak jsem vlastně začínala, což vlastně bylo tehdy, kdy mi manžel, nebo tehdy přítel, dal sadu k Vánocům. Já jsem si ji přála, protože v Liberci jsem vyzkoušela opravdu hodně salonů, protože jediný, kde mě ty nehty držely a kde to opravdu fungovalo, byly právě vietnamský studia. V Liberci jsem vyzkoušela úplně všechny studia, které jsou, protože v každém studiu mě ty nehty bolely. Když mi odbrušovali materiál, tak mě to vždycky pálilo a ucukávala jsem. Když mi dělali kůžičky, což jako nedělali, ale když už tam něco šťourali, tak to hrozně bolelo. Odcházela jsem a vždycky mě i ty kůžičky pálily, protože tím pilníkem mi zajížděly i na ty kůžičky právě. Modeláž, co si budem povídat, prostě placatý nehezký nehty. Nikdy mi neudělali hezký nehty, tak jak bych si je představovala. Když už mi udělali Francii, tak mi nedali vůbec žádnou kamufláž. Prostě sedíte tam hodinu nebo 45 minut, jste odbytí, žádná hygiena nulová, jedou jedním pilníkem, jednou fréskou a to už jsem si pak řekla, že jako tohle prostě absolvovat nebudu, nechci tohle absolvovat a nehledě na to, že i já jsem si odnesla plíseň nechtů právě z takových salonů a měla jsem i zánět kloubů. Takže nechtěla jsem už tohle dál podporovat a tak jsem se rozhodla, že si začnu dělat nehty sama. Kdy mi vlastně teda přítel koupil sadu k Vánocům, udělal mi tím radost a začala jsem si dělat nehty sama. Sledovala jsem nejrůznější videa, postupy, skupiny na Facebooku, které mi hodně pomáhaly, ale na začátek jsem dostávala vždycky strašnou bídu, vždycky, když jsem něco vložila, tak mě tam každý sejmul. Vlastně jsem chtěla být pořád lepší a lepší, aby ta práce vypadala tak, jak má, tak jsem se pořád učila a pořád jsem na sobě pracovala. Takže to je můj úplně začátek s nechtama, proč jsem se k ním vlastně dostala, proč jsem ty nehty začala dělat, že jsem je chtěla dělat jako opravdu správně a pořádně. Další otázka byla, jak je můj nejhorší nehtový zážitek. Pokud se jedná teda takhle o tu profesní část, kdy vlastně jakoby já někomu dělám nehty, tak asi, co se mi nejhorší stalo, bylo, že jsem chytla. Vysvětlíme se to od začátku. Vlastně se stalo to, že jsem chytla. Začala jsem hořet. Stalo se to, když jsem opravdu začínala, dělala jsem, jak už jsem říkala v předchozím videu, jsem začínala s nechtama, kdy jsem dělala nehty na botníku v chodbě. Při té práci já jsem tehdy ještě používala tipy. Bylo to prostě opravdu úplně v mých začátkách, jestli jsem dělala nehty měsíc, dva, moc dlouho ne. A používala jsem takové ty papírové čtverečky na otírání výpodku a tím čtverečkem jsem otírala ukápnuté lepidlo, které jsem měla na tipy, které mi spadlo, vlastně ukápla ta kapka na stůl nebo na ten botník. Ve chvíli, kdy jsem to otřela tím čtverečkem, tak to najednou začalo žhnout a přiškvařilo se mi to k prstu a začalo se z toho čoudit. V tu chvíli jsem tam začala takhle klepat těma rukama a byla jsem z toho úplně rozhozená. Sundala jsem ten čtvereček a začal se mi tady dělat puchejš jako blázen, takže jsem vlastně si ho přiškvařila takhle k tomu prstu. Nechápala jsem prostě, jak je možné, že se to stalo. Až po nějaké době, já jsem to pak psala, mám pocit, na ten Facebook a ty lidi mi tam začali reagovat, že to byla vlastně reakce toho lepidla s tím materiálem toho čtverečku, že to vlastně začalo spolu reagovat a že to si to vznítilo. Takže dost velký šok. Ta kamarádka, který jsem tehdy dělala nehty, si na to pamatuje do dneška a do dneška mi to připomíná a do dneška se tomu smějeme, ale v tu chvíli to opravdu vtipný nebylo. Co se týká teda potom nejhoršího nechtového zážitku, tak jakoby všeobecně asi nejhorší zážitky mám, kdy opravdu ty nechtařky často nedrží při sobě a umí se opravdu ošklivě pomlouvat, překrucovat informace, překrucovat pravdu nebo překrucovat situace, které se nějak staly a ve výsledku vlastně se k vám dostávají informace, které mají tak 10% pravdy a zbytek je pak překrucená lež. A nebo si k tomu přisadí svoje, nebo kdy si na vás vymýšlejí kauzy a tak dále. Za celou tu svoji nechtařskou kariéru jsem toho zažila opravdu hodně. Nechci se tomu už nějak moc vracet, spíš jakoby jenom
abych tak jako vysvětlila, co je ten nechtařský jakoby zážitek, tady ty negativní zkušenosti, negativní situace, které se dějou a které prostě se stávají nejenom mně, ale spoustě manikérkám, kdy prostě proti vám je více lidí a přeposílají a řeší dál nějaké situace, které se překroutí a vlastně ve výsledku jsou úplně někde jinde. Jedna z těch situací je například to, že jsem měla udávat nechtařky na úřadech, měla jsem na ně poštvávat nějaký úřady, měla jsem je nahlašovat a tak dále. Takže to je jedna z nejhorších věcí, co se mi kdy udála v nechtařském světě. Další věc je ta, že jsem údajně měla zabít jednu nechtařku, že jsem ji chtěla přejet autem. Takže to je druhá věc. Opět překroucená informace, která byla úplně jinak a která se řešila 6 nebo 7 let zpátky. A opět to spousta manikérek vytahuje znova a znova a rádi se v tom šťourají a rádi to posouvají dál, ale právě tou neplatnou verzí nebo nepravdivou verzí, že jsem chtěla nechtařku zabít a přijet autem, takže pozor na mě. Takže to jsou často vyhrocené a nepříjemné situace, které bohužel já jsem musela za celou svou kariéru řešit a který se mě týkají a kterých je opravdu dost. To jsou za mě asi nejhorší zážitky, co mě potkaly, ale naštěstí jsem člověk, který se nenechá odbít, jsem člověk, který ho to totálně nesejme, naopak mě to víc otužilo a jsem teďka člověk, jaký jsem a jen tak mě fakt něco nesloží. Takže proto i jsem, jaká jsem, že jsem opravdu tvrdá a nenechám si jen tak něco líbit, protože už toho za sebou mám opravdu hodně. Takže jenom takový jako shrnutí vlastně těch nejhorších nechtařských zážitků. Další docela oblíbená otázka byla, jaký mám objednací termín na nechty. Nové klientky nepřijímám je dlouhodobě, na to se mě taky neustále ptáte na streamech, kde řešíme právě jestli beru nové klientky nebo neberu, odkud jsem, takže jsem z Liberce. Nové klientky dlouhodobě neberu a to z toho důvodu, protože paradox je, že na těchto streamech se mě často ptáte, proč nepřijímám nové klientky. Já nikdy nepochopím tuhle otázku, jestli opravdu myslíte vážně, nebo jestli si ze mě děláte legraci. Ale proč by asi manikérka nepřijímala nové klientky? Asi proto, že má plný stav, protože má hodně klientek a protože už by to nestíhala. Zároveň musí mít nějaký čas na svůj osobní život, na další podnikání. Například já mám ještě další 2 činnosti, 3, které dělám ještě mimo nechty, takže to není nebo jediná moje práce, kterou dělám, ale ještě do toho mám e-shop, ještě do toho vlastně školím a ještě do toho dělám ten face painting, plus rodina, moje koníčky, zábava a tak dále, takže den má jenom 24 hodin a víc ho nenafouknu, takže z toho důvodu já mám asi 30 klientek a nové nepřijímám. Jediné, co se může stát, že v lednu se uvolní nějaké místa, protože budu upravovat ceník, takže v tu chvíli bychom potom bych mohla přijmout, ale zase není to jistý, pouze v případě, že by opravdu nějaké ty klientky přestaly chodit. Další otázkou bylo nebo bývá, kolik jsem musela investovat do kurzů a kolik jich mám za sebou. Já jsem člověk a i to zároveň jakoby předávám na těch kurzech, že je prostě potřeba se vzdělávat, je potřeba se pořád posouvat. A i já vlastně za těch 9 let, co dělám co dělám nechty, co se nechtům věnuju, tak se neustále školím. Chodím na školení, učím se, ať už online kurzy nebo osobní kurzy, minimálně aspoň 1-2 kurzy třeba za rok absolvuju, abych se i já posunula, protože ty nechty se neustále vyvíjí a neustále se posouvají postupy, materiály se pořád inovují, takže je potřeba se posouvat právě kompletně se vším. První můj kurz byla rekvalifikace, tu jsem absolvovala vlastně před těma 7 rokama. V té doby vlastně se neustále posouvám a mám za sebou asi, nedávno jsem to počítala, nějakých 43 nebo 45 kurzů. Pro někoho to možná může být málo, pro někoho hodně, ale jsou kurzy, na který bych už znova nešla, který jsem si řekla, to byly vyhozený peníze a zároveň tam jsou kurzy, který bych se znova ráda zopakovala a školitelky, kterým se určitě znova někdy vrátím. Určitě se vyplatí investovat do kvalitních kurzů, do nejlepších školitelek v Česku i v zahraničí, ať už online kurzů nebo osobních kurzů. Samozřejmě sama za sebe můžu doporučit vždycky ten osobní kurz, protože ta školitelka vám může pomoct přesně s tou chybou, kterou děláte. Kdežto, když děláte online kurz, tak na vás nevidíme
Často to je, že vlastně ty online kurzy nejsou online, že to nemáte jakože hnedka v přímém přenosu s tou školitelkou, ty jsou hodně málo kdy, ale spíš to jsou kurzy, které jsou nahraný na ten internet a vy vlastně zhlédnete ten online kurz a podle něj potom tvoříte tu práci. Pak posíláte vlastně výslednou práci k zhodnocení, píšou vám chyby, co a jak je špatně a pak se vystavuje certifikát. Ale na těch osobních kurzech vám vlastně může vést tu ruku. Může vám říct, a tohle děláš špatně, nebo tohle děláš špatně. Na tohle to se musíme zaměřit, nebo tím štětcem nepracuj takhle, děláš tam chyby a tak. Je dobrý absolvovat ten osobní kurz, aby vám se to opravdu posunulo a aby vám to dalo to, co potřebujete. Další dotaz je, jak jsem si vlastně získala klientelu a jak jsem začala s nechtama, abych vlastně tu klientelu měla, jak se vlastně získává ta klientela. Vím, že pro hodně lidí je to strašně velký problém si získat tu klientelu, ale já jsem to měla strašně jednoduchý a ke mně opravdu ta klientela šla tak strašně rychle, že jsem během asi ani ne půl roku už měla stop stav a nové klientky jsem nepřijímala. Vy musíte být něčím výjimečný, musíte nabídnout službu, kterou jen tak nikdo nedělá, abyste nebyli jako každá druhá Máňa za rohem, která dělá nechty za 400 a nemáte co extra nabídnout. Vlastně já se snažím dělat tu práci jinak, snažím se nabídnout těm klientkám něco, co jinde se nedělá. A vlastně už na začátku, když jsem začínala dělat nechty, tak jsem se snažila dělat moderní, dělala jsem zdobení, který se tolik nedělalo, nebo dělalo se málo. Víceméně jsem se snažila prostě být výjimečná v té práci, co dělám, abych mohla nabídnout něco extra. Na začátek, když jsem vlastně nastupovala do salonu, tak jsem měla asi 20 kamarádek, který ke mně chodili a přišli se mnou do toho salonu. A vlastně na začátek je strašně důležitý už mít právě tu práci takovou, abyste se s ní mohli prezentovat. Je hrozně důležitý vědět a umět i nafotit ty nechty. Pokud je máte špatně vytvořený, tak prostě ani fotka to nezachrání. Chcete mít tu práci hezkou, čistou a umět si ji vyfotit, umět si ji odprezentovat. To je strašně důležitý. A vlastně tehdy jsem fungovala tak, že jsem si všechny svoje klientky přidávala do přátel. A ve chvíli, kdy jsem ty nechty udělala, tak jsem si ty nechty vyfotila a všechny ty klientky jsem vždycky označila na těch jejich fotkách. Ve chvíli totiž, kdy označíte tu klientku na té fotce, tak dneska už to tak není, dneska už musíte požádat, aby vám to schválila, aby schválila to, že bude označena na té fotce, ale dřív to tak nebylo. Takže já jsem vždycky označila tu klientku na té fotce a ve chvíli, kdy jsem ji tam označila, ji viděli všichni přátelé. Takže se to strašně krásně rozkřiklo, ty její kamarádky a všichni rodina, známí, prostě koho tam měla v přátelí, viděli ty fotky. Pokud se jim to líbilo, tak se mi ozvali a chtěli taky nechty. Další bylo úplně super to, že opravdu ty lidi, když viděli nechty na těch mých klientkách, tak sami od sebe se ptali, protože vlastně klientky jako takový vám dělají největší reklamu a vlastně jsou nejlepší doporučení. Takže kolikrát se jich ty známí ptali kamarádky, ježišmarja, odkud máš nechty, ty jsou krásné, já chci taky. Oni dali vlastně jenom kontakt na mě a tím vlastně se mi ozvali a zase jsem přibrala další klientku. Zkoušela jsem i jednou letáčky, který jsem rozdávala po městě, kde byla vlastně reklama s tím, že přijímám nový klientky, Liberec, bla, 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 ale bohužel se to tolik nechytlo, přišla mi na, nevím, kolik jsem měla letáčku, asi 500 letáčků, mi přišla jenom jedna klientka, takže pro mě to byly vyhozené peníze. U mě to bohužel nefungovalo, nevím, jak by to fungovalo u vás, to si musíte vyzjistit, ale za mě ne. Takže všeobecně za sebe můžu opravdu říct, že nejlepší reklama je to, když si opravdu děláte kvalitně tu práci. Je hrozně důležité mít tu práci hezkou, čistou, upravenou, mít hezky udělané kůžičky a nedělat to prostě odflákle, ale opravdu se zaměřit opravdu na tu důkladnou modeláž, na tu moderní modeláž, hezký tvary, správný tvary, to umět hezky vyfotit. Dělá to strašně moc, je to pro vás obrovská reklama a pokud to budete dělat správně, tak tu klientelu získáte, ani nevíte jak. Často slýchám u holek, že vlastně oni jsou třeba na vesnici a nemůžou si říct takovou cenu jako jiný holky, ale není to pravda. Vůbec nezáleží, odkud jste, jestli jste tam někde z vesnice, anebo jestli jste z hlavního města. I když je pravda, že trošku jakoby větší výhodu mají ty, co jsou z hlavních měst nebo z těch větších měst, ale vůbec to nemá váhu, vůbec to nemá vliv. Vím to z vlastní zkušenosti i ze zkušeností opravdu dobrých a kvalitních manikérek, které jsou opravdu hodně jakoby známé. Nebudu tady někoho jmenovat, aby to nevypadalo, že buď někomu křivdím, anebo naopak někomu přilepšuju. Je tady jedna nechtařka, která dělá krásné moderní tvary, moderní nechty, dělá stavěnou Francii a bydlí ve vesnici, která má, já nevím, jednou to říkala někde,
že má asi 80 obyvatel. Teď bych kecala, nevím přesně to číslo, ale je to strašně malá vesnice na kraji České republiky. Není to nikde u Prahy, ani nikde u Brna, ale je to opravdu malá vesnice na kraji. Ty klientky za ní jezdí klidně 2 hodiny autem. A prostě je to jenom o té kvalitě a o těch prioritách, jo? O ničem jiném to není. A ceny má opravdu vyšší, má jedny z nejvyšších cen tady v České republice, ale ty klientky si za ní zajedou, protože dělá něco extra, dělá extra službu, dělá VIP službu a ty klientky si ji prostě najdou a dojedou si za ní.